PDF je již notnou řádku let velmi populární formát, na který narážíme snad každý den. Proto se hodí mít i pořádný mobilní prohlížeč, který si s PDF hravě poradí, a právě na takové aplikace se dnes podíváme. První a očividnou volbou pro každého je nepochybně Acrobat Reader od Adobe. Jedná se o velmi pěknou a komplexní aplikaci, která má určitě co nabídnout. V prostředí se pohybujete především pomocí swipování do stran a aplikace nabízí mnoho funkcí a nastavení. To vše v opravdu elegantním kabátku. Nechybí funkce jako vytváření poznámek, záložek, doplňování formulářů a podepisování dokumentů. A je tu i integrace Dropboxu a Adobe Document Cloud. Aplikace je zcela zdarma, ale je možné si připlatit i za funkce, jako je třeba možnost exportovat PDF soubory do jiných formátů. Pokud chcete vytvářet vlastní PDF soubory na skenováním dokumentů, je tu třeba aplikace Cam Scanner. Nejenže může vaše fyzické dokumenty snadno naskenovat do PDF, ale díky řadě různých funkcí můžete vylepšit a upravit výsledný soubor, aby vypadal co nejlépe. Samozřejmě můžete ale do PDF doplňovat i poznámky, sdílet soubory nebo je za menší poplatek i faxovat. Aplikace je opět zdarma, ale za příplatek dostanete třeba 10GB cloudové úložiště, více možností úprav a další. Platit můžete 110 Kč měsíčně nebo 1100 Kč ročně. Někdo však může chtít pouze jednoduchou aplikaci pro rychlé podepisování PDF souborů a od toho tu je DocuSign. Jedná se o prostou aplikaci, která má za úkol jedinou funkci. Otevřete si PDF dokument, vyplníte jej, podepíšete a pošlete dál. Tato část aplikace je zcela zdarma. Za nějakých 220 Kč si můžete připlatit za další funkce, až jsou tu i dražší možnosti, které dají aplikaci ještě více funkcí a nastavení. Pokud však nepotřebujete podobnou aplikaci pro skutečně profesionální využití, bohatě vám verze zdarma postačí. Na závěr jsem si schoval osobního favorita, kterým je aplikace Xodo PDF Reader díky svému pěknému a přehlednému designu. I zde můžete opět vyplňovat a podepisovat PDF dokumenty a svůj podpis si můžete i uložit na později a použít jej poté mnohem snadněji. Výbavu doplňuje i tvorba poznámek a záložek, podpora cloudových úložiští, správa souborů a další. Dokonce si můžete psát a kreslit i na prázdný list PDF souborů, pokud chcete. Xodo má zkrátka vzhledem ke své ceně až překvapivé množství funkcí. Aplikace je totiž zcela zdarma, nejsou tu žádné dodatečné platby a nikdy nenarazíte ani na reklamy.